V neděli 6. května se konal v Příbramské Sokolovně jubilejní 10. ročník soutěže tanečních párů, které nejsou registrovány v Českém svazu tanečního sportu. Soutěž pořádal Svaz učitelů tance České republiky a taneční škola Dohnal Dancing Příbram. Tančící byli rozděleni do 6 kategorií na absolventy tanečního kurzu, děti 1 a děti 2, juniory, mládež a seniory. Největší obdiv diváků získali samozřejmě děti, které již v tak útlém věku 6 až 11 let podávaly téměř profesionální výkony. Pokud vyhodnotíme výkony v kategorii juniorů, byly výborné. Přijeli velmi nadané páry ve věku 12 až 15 let. Absolventi tanečních kurzů mají svoji kategorii. Letošního ročníku se zúčastnilo 16 párů, stejně jako v předchozím roce. Hezké 5. místo ve finále obsadili příbramáci ve složení Matěj Kratochvíl a Michála Švehlová z taneční školy Dohnal Dancing Příbram. Ve třídě mládeže, která byla rozdělena na tance standardní a latinskoamerické, se nejlépe umístil pár Martin Hanzík a Alena Machová z tanečního klubu Dohnal Dancing, který zvítězil ve standardních tancích a v latinskoamerických získal stříbrnou medaili. Třída dospělých ve věku 21 až 34 let měla též své soutěžní páry. Stříbrnou medaili si odnesli Zdeněk Vávra a Jitka Větrovská. V příbramské hobby soutěži byla i kategorie seniorů. Ve standardních tancích byl nejlepší pár z Kutné Hory manžela Jelínkovi. Do finále jak ve standardních, tak i v latinskoamerických tancích se protančili manželé Komanovi z temperamentu Sokol Příbram. Naše města reprezentovali také manželé Křivánkovi z Dobříše. Po sympatickém výkonu v obou skupinách tanců skončili v semifinále. Celé příbramské hobby tancování emotivně moderovala Lenka Peške, která vyučuje v naší taneční škole. Pořadatelé věří, že tato soutěž bude patřit i v příštím roce k tradičním květnovým oslavám.